Nazdar bando, jsme na třetí oslavě třetích narozenin Rádia Čas Rock. Jak vidíte za mnou, jsme v Opavě Kilešovicích v areálu uchovatelů a je to tady naprostá pecka. Pojďte se mnou zjistit, jaké to tady je. Všechno nejlepší Rádiu Čas Rock přeje Free Fall! Tady prima super nářez. Jsou tady dobré kapely. A moc krásné holky tady jsou. Luxusní záležitost v Kilešovici. Nazdar, tady brněnský Eagle Heart. Hádejte odkud z Brna. Rádiu Čas Rock přejeme všechno nejlepší a samozřejmě fůru takové skvělých akcí, jako jsou dneska tady na Šatlavě. Ahoj! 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 Všechno nejlepší a ať se pořád zlepšujou, no. Ať jim to šlape dále, ať jim to šlape. Hodně posluchačů. Ať jim to vydrží i další ročníky, spoustu diváků vděčných a parádní koncerty. Ať hrajou samé super hity. Aby jsme se viděli zas na další příští rok. Ať jim to hraje tak do posud a možná ještě líp, jako. Jenom to nejlepší a ještě hodně, hodně, hodně dlouho. Ať jim to hraje pořád tak, jak jim to hraje doteďka. Hodně úspěchu. Ať je rozkvétá, stárne, ale ať nezestárne. Minimálně, jak se dožije plnoletosti. Rádio, které bude tady doskonání světa. Takže my jsme AC.cz. A přejeme rádiu Čas Rock. Čas Rock, vše nejlepší. Zdar za kapelu Silent Stream of Godless Elegy bych chtěl pozdravit posluchače rádia Čas Rock. Doufám, že budete i nadále poslouchat tak kvalitní muziku a vydržíte s nima ještě nejméně 300 let. Čau! Jsem strašně rád, že můžeme slavit s našimi posluchači, že můžeme slavit spolu jako tým, protože mému týmu patří ta největší, to největší poděkování, protože bez vás by to nešlo. Nešlo by to bez těch kapel, které tady dneska předvádějí naprosto úžasný výkon. No a bez našich posluchačů by to samozřejmě nešlo taky, takže i jim patří obrovské poděkování. Je to paráda, děkuji za to. Takže dámy a pánové, tohle tady rozhodně neuslyšíte. Jsme na Šatlavě roku na grilu v Opavě Kilešovicích a za náma se chystají traktor. Ahoj, tak já bych chtěl rádiu Čas Rock popřát k těm třem narozeninám všechno nej, hlavně ať vydrží. Já si myslím, že ty kořeny jsou už pevné a teď bude růst a růst jako ten tisíciletý strom a bude mít na sobě strašně moc fanoušků a faninek a bude to super. We'll be right back.
Ahoj lidi, Aleš Brichta, přeju všem posluchačům Rádia Čas Rock, a tím dobře hrajou, ať se u toho skvěle baví. Ahoj. Poslouchám nejradši rádio Čas Rock. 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 I love and I like to listen Čas Rock Radio. Izzy a Doga zdraví všechny posluchače rádia Čas Rock. Čau. Tady přijdete, tak je tady muzika, grill a hlavně pivo. Zleva pivo, zprava pivo, zepředu i zezadu. No a my jsme se vás ptali, jaké pivo pijete? Zlatovar. Šatlavu. Radagast. Všechno. Vůbec nevím, co piju. Golema. To, co mi donesou, to piju. Jakékoliv. Kofolu a malinovku. Svíhá nějaký svůd. 28 druhů, to se nedá stihnout. Výběr úplně úžasný. Tak takhle nějak, dámy a pánové, vypadala třetí oslava třetích narozenin Radia Čas Rock, Šatlava Rock na grilu v Opavě Kilešovicích. A bylo tady skvěle!